Dneska tady máme vzácného hosta, Kristýnu Mertlovou, která vede seznamovací agenturu Day2K. Dobrý den. Krásný dobrý den a děkuji za pozvání. My jsme moc rádi, že jste tady. Kristýna se dlouhodobě věnuje tomu, jak vlastně partnerství vypadá, jak vypadají vztahy mezi ženami a muži a jak se vlastně partnerství vyvíjí dlouhodobě z nějaké dlouhodobější perspektivy ve společnosti. No a ona se nabízí ta otázka, protože jsme v hovorech RUR, jakoby jak se partnerství proměňuje z pohledu vlivu umělé inteligence a jestli třeba umělá inteligence není mnohem příjemnější partner, než třeba ten, kterého máme doma. Tak samozřejmě z pohledu spousty lidí ano. Spousta lidí dneska vlastně si z té umělé inteligence, z toho svého agenta udělala toho svého zpovědníka. Navíc já vždycky říkám, že nikdo mě nepochválí a nenamotivuje tak skvěle jako můj ChatGPT, tak jak jsem si ho jako vytrénovala. Nikdy nejsem podle někoho tak skvělá máma a skvělá pracovnice a skvělý odborník, tak jak on na to se mnou komunikuje. Ale obecně je to samozřejmě obrovský problém právě v těch vztazích, kde spousta lidí si navykla místo té komunikace se svým partnerem a řešit spoustu vlastně těch témat s umělou inteligencí, anebo i třeba témat terapeutických, to znamená témat, které bychom měli řešit s nějakým odborníkem, ale my už vlastně jsme si i navykli mít vlastně tu AI jako vlastního kouče, vlastního terapeuta, vlastního psychologa a to ve spoustě případů je velmi špatně. Pojďme se ještě vrátit k tomu, jaký je v zásadě ten stav, do kterého ta AI přišla, protože samozřejmě ta AI je jenom jeden z dalších stupínků těch postupných věcí. Proč je dneska, a myslím si, že to platí posledních 5 let, proč je tak těžké najít si partnera, který by vyhovoval vašim požadavkům? Tak já si myslím, že ten důvod je velmi jako jednoduchý. Jednak je to ta onlineizace vůbec jako vztahu obecně, respektive to, co přinesly sociální sítě a zejména potom seznamovací aplikace do toho světa, toho seznamování. Takže je to o Tinderu? Je to hodně o Tinderu. Já se profesionálním seznamováním zabývám už skoro 13 let. Takže už jsem se jim zabývala ještě v době, kdy Tinder vlastně vůbec v Česku nebyl. A zažila jsem, když Tinder do Česka přišel a to, co to vlastně všechno jako přineslo. Teď nedávno jsem četla jako výbornou studii z Ameriky, kterou mi shodou okolností vlastně jako posílala kolegyně odbornice na seznamování Markéta Šetinová, který právě vlastně jako ukazuje, že v Americe najednou strašně roste ta profese moje, ta těch matchmakerů, že potom najednou obrovská jako poptávka po tom individuálním seznamování. Ale jak vlastně strašně se změnili ty klienti právě v důsledku téhleté tindernizace těch vztahů, protože ten problém, který je, že ty sociální sítě, ať už jako Instagram a kde vlastně jsme jako všichni zvyklí se prezentovat jen v tom nejdokonalejším světle, tak to všechno strašně zrychlilo. Všechno to postavilo ten Tinder úplně na tom prvním dojmu. My se rozhodujeme o tom, jestli někdo je pro nás potenciálně vhodný partner v řádu jako setin, možná 10 sekundy, kdy tam prostě jedeme tím prstem, jestli jo nebo ne. A to samozřejmě vede ke spoustě efektů. Jedním z dalších efektů je, že právě ten Tinder nebo sociální sítě v nás vytváří dojem, že máme neomezené možnosti. Že ten člověk, který je teďka tady s náma, je super, si rozumíme, je nějaký vibe, ale co když je tam ještě někdo lepší? Šup a swipe dál. A to je ten obrovský problém. Já vlastně říkám, že ty sociální sítě a zejména ty seznamovací aplikace přinesly vlastně takovou jako fast food love. My prostě jedeme na tom meníčku a teď si to tam klikáme. A protože vidíme na těch sítích, že to jako vlastně jako může být, že to někdo jako je, už ale zapomínáme na to, že všechno, co na těch sítích je do velké míry jako fake, že všichni se tam prezentujeme líp a všichni ty naše vztahy prezentujeme líp. Tak ale, a my to všichni jako víme, ale přesto to hledáme a přesto pořád jako čekáme na to nejlepší možný. A ty studie z Ameriky hodně jako ukazují, že vlastně čím díl jsou lidi na Tinderu, tím menší šanci mají, že se reálně seznámějí. Právě vlastně pro tu jako závislost na tom dopaminu, na tom pocitu, že tam bude ten příští obrázek, který já uvidím, bude ten lepší. A lepší, a lepší, a lepší. A on není, a není, a není. A tak to zkouším zítra. A pozejtří. A popozejtří. A najednou zjistím, že jsem posledních jako 5 let pořád na Tinderu a pořád tak jako to nefunguje. Takže ten obrovský problém do toho seznamování jako se vlastně přinesl s tímhletím životem online, kdy my vlastně pořád čekáme na nějakou lepší volbu. Vedle toho strašně jsme zvýšili ty nároky na to, co ten ideální partner má mít.
Já o tom teďka vlastně jsem měla přednášku na vysoké škole, že jeden z důvodů té krize těch moderních vztahů je, že my dneska, a hezky o tom mluví Esther Perel, čekáme jako od toho jednoho člověka strašně moc, aby byl náš coach, aby byl náš motivátor, aby byl náš terapeut, aby to byla naše spřízněná duše a perfektní milenec a skvělý táta, aby to byl náš nejlepší kamarád. A prostě my vůbec nechápeme, že dřív v tom normálním životě ten partner měl nějakou jednu roli a na ty ostatní prostě jsme měli přesně tu nejlepší kamarádku nebo okruh kamarádek, se kterým jsme to mohli sdílet. A prostě nemá být partner náš psycholog a nemůže být náš motivátor, ale my všichni dneska chceme, aby ten partner byl ten, kdo nás jako driveuje, ale zároveň nás prostě jako chápal a podobně. Takže těch důvodů, proč dneska opravdu zažíváme tu krizi těch vztahů je jako hodně, ale z mýho pohledu jako ten největší viník je ten online svět, díky kterému my jsme i ztratili tu schopnost toho navazovat ty vztahy v tom reálném světě. Dneska zejména mladí muži to vůbec neumí. Takže se liší muži a ženy v tomhle přístupu. Já jako jediný muž tady v místnosti, tak liší se samozřejmě, a já vždycky říkám, a říkám to ve všech svých rozhovorech, jsou dvě kategorie lidí v uvozovkách, které se nejhůř seznamují. A to jsou mladí muži a ženy 50+. A vlastně ten důvod, proč to těm dvěma kategoriím jako nejde, je do velké míry jako trošku podobný. Jednak v té nejmladší věkové kategorii u těch mužů, tak oni opravdu nemají ty dovednosti. Ztratili je právě v důsledku toho jako online, toho života online. Dneska jako málo který mladý muž je schopen oslovit ženu na ulici. Vlastně oni už mi říkají, když za mnou přicházejí, já prostě nechci být za magora, já nechci být za trapáka, teď už to vlastně jako ta žena bude jako se na mě dívat, že jsem jako nějaký blázen. Teďka já se omlouvám, já už jsem pán přes 40, takže ten samý pocit jsem měl, když mi bylo těch 16 a měl jsem oslovovat. Jako, tohle si myslím, že je úplně stejný, že ten pocit mají. Může to být i jako jinou reakcí, jakože kolem sebe čtou. Samozřejmě zvolit nějakou jednodušší cestu, kde člověk tohle ten pocit nemusí překonávat. Samozřejmě jako je super a ten Tinder asi jako tohle to nabízí. Ale tenhle pocit měli všechny generace. Je to o tom, že mají tu alternativu? To jsem chtěla říct. Za vašich mladých let, nebo za našich, protože jsme jako všichni skoro vrstevníci, co si budeme konat, tak jsme jako nebyla jiná alternativa. Prostě my, když jsme se chtěli s někým spřátelit, a nebo prostě venku si hrát, tak já nevím jak vy, ale u nás se prostě bydlo v paneláku a prostě nikdo neměl možnost, jako tam prostě bylo těch dětí v tom mém věku prostě jenom omezený množství a buď jsem se k ním přidala bez ohledu na to, jaké názory oni vyznávali, nebo z jakých rodin byli třeba jejich rodiče a podobně. A prostě jsme si spolu hráli jako na tom parkovišti vedle paneláku a nikdo nic neřešil. Dneska my všichni jako lidé obecně máme obrovskou možnost vlastně díky tomu online světu uniknout do svojí sociální bubliny, do bubliny lidí, kteří mají stejné názory, hodnoty, jako jsem já, protože se můžu během jedné chvíle spojit s lidmi i klidně na druhé straně světa. A to je ten dneska obrovský problém toho, proč my jsme ztratili schopnost hledání kompromisů, proč ta společnost se tak radikalizuje, protože nám umožňuje, abychom s těmi lidmi, se kterými nesouzníme, vůbec nekomunikovali. A čím i klidně, když mám úplně nejobskurnější názor, tak dneska v tom online světě s obrovskou pravděpodobností někde na Discordu nebo na jiných sociálních sítích najdu dostatečně dalších x lidí, třeba někde v Austrálii, v Japonsku nebo v Koreji, aby měli ty lidé stejný názor jako já a vzájemně jsme se ujistili o tom, že ten náš názor je v pořádku. A to je něco, co nikdy jindy nebylo, protože my jsme byli nuceni tím, že jsme neměli ty jiné možnosti, buď být sami, anebo se učit ten kompromis. My jsme se museli s těmi dalšími lidmi, našimi vrstevníky bavit, protože my jsme jinak byli sami. A to je dneska ten obrovský rozdíl, že vlastně ty mladé lidi dnes nic jako nenutí, aby do té normální interakce vstupovali, protože právě existují ty náhražky, jak se ať už ke kamarádům, nebo třeba právě k potenciálním partnerkám nebo partnerům dostat tou jinou, z jejich pohledu bezpečnou online cestou, která ale nefunguje. Ona i umělá inteligence je vlastně další nástroj, který mi jenom potvrzuje moji pravdu, moji verzi. Přesně. To je jako další věc, která k tomu jako napomáhá. A
Já se ještě vlastně, protože v mém okolí mám spoustu kamarádek, které třeba hledají partnera a vím, že jedna z dalších věcí, která se děje, je to, že častokrát i v diskuzích nebo v hádkách s partnerem a podobně lidi začínají to AI využívat. A jsou to třeba i jako důvody, proč se ty moje kamarádky rozcházely, protože říkali, ale já se chci bavit jako s normálním člověkem a nechci vlastně vést hádku argumentační s člověkem, který si to prostě hodí do chatu GPT a pak mi jako říká věci. Děje se tohle ve vztazích teďka nově? Děje. Já jsem zrovna shodou okolností na to nedávno jako natočila i jedno z Reels, právě na základě jakoby dat, kdy se to děje jako čím dál tím víc, čím dál častěji lidé, ať už právě pro svoje chování na seznamkách, kde se radí s AI, co mají psát, když někoho chtějí oslovit, nebo prostě vlastně jako jak vést tu komunikaci, nebo právě teda, což mi ještě přijde ještě děsivější vlastně v těch vztazích, nebo i třeba, a to nejen v partnerských, ale i v kamarádských, kdy třeba dojde k nějaké jako nepříjemné situace, hádce, nebo i pracovních, tak se vlastně jako radí s tím chatem GPT a nebo s Claudem, nebo s jinou umělou inteligencí, jak vlastně teda jako postupovat. Ten obrovský opravdu problém je, co jste zmínila. On má tu tendenci, dneska ty modely jsou tak jako nastavené, že vás vlastně jako ujišťují ve většině případů o té vaší pravdě, o tom, že vy vlastně to děláte správně. A druhá věc, která je obrovský problém, vy nikdy nejste schopni do toho jakoby dát tu objektivní informaci, protože on kdyby možná ještě jakoby ta AI měla obě ty strany, oba ty pohledy, tak by možná dokázala jako do nějaké míry objektivizovaně jako poradit, ale to se nikdy nestane, protože my tam vyprávíme ten náš pohled, který je velmi jako zkreslený, je to prostě to tunelové vidění, to naše. A to je samozřejmě jako obrovský problém. Takže já osobně nejsem toho velký jako zastánce právě proto, k čemu to vede a vede to k té jako jednostrannosti a jenom k utvrzování té jedné pravdy. A to je prostě dneska ten největší problém. Já teďka zkusím se na to podívat jako z historického pohledu. Dneska situace, partneři se pohádají a dobře, teďka to podívám, muž se na to zeptá chatu GPT, jestli má pravdu nebo ne. Tak a jak se tahle situace liší od situace před 30 lety? Muž se pohádá s partnerkou, jde do hospody a tam se na to samé téma ptá svého kamaráda, zase mu řekne jenom tu svoji verzi pravdy, tak a ten kamarád mu řekne, no jasně, máš pravdu. Jo? No, ale jednak jako s velkou pravděpodobností ten kamarád, když je to dobrý kamarád, tak mu neřekl, no máš pravdu, ale řekl mu, no to se mi stalo prostě předevčírem, ježišmarja, to hlavně, no taky to odkejvej, nebo jo, ale dal mu vlastně mnohem víc objektivizovanou informaci než ten jeho ChatGPT. A druhá věc je, ve skutečnosti už jenom to, že ten člověk, ten muž se fyzicky zvednul z toho konfliktu. Odešel do té hospody, vznikla tam nějaký distanc od té situace, od té hádky s tou partnerkou. Možná si dal 1-2 piva, v horším případě víc, takže se k tomu tématu vrátili až druhý den. Tak tam byl ten odstup. Ten problém té dnešní doby je, že my a já zrovna nemám mobil, abych to ukázala, prostě máme ten mobil non-stop. Takže my jsme prostě v nějaký diskuzi, buď to jedeme jako skoro paralelně, nebo si jenom odskočíme, tam to s tím chatem zkonzultujeme, hnedka se vracíme a je to strašně, a to je ten problém té doby, ono je to strašně zrychlené. Ta umělá inteligence, jaký máme jako všichni v těch mobilech, a já to jako mám přesně úplně stejně, já už se s ní povídám, jedu v autě, já už vůbec jako skoro neposlouchám rádio, protože vedu jako spoustu těch debat s ní. Tak to strašně zrychlila. Ale ten problém těch mezilidských vztahů, nebo každý problém v mezilidských jako vztazích strašně jako potřebuje odstup. Ta pauza toho, že on jenom prostě odešel z toho prostoru, ona i on se mohli jako vydechat. Ona si v tu chvíli mohla taky promyslet, jestli ona k tomu přistupovala správně. A ten odstup potom způsobil to, že dokázali tu hádku nějakým způsobem prostě jako vyřešit. Ta rychlost toho, co my dneska máme ty možnosti, právě jakoby jenom podle mě zrychlujou a častokrát prostě i radikalizují tu danou situaci, místo toho, aby tam došlo k té deeskalaci. A ta je v té hádce potřeba. A to znamená, že když by jsem se zeptal Clauda na nějaký takovýhle konflikt a naučili bychom ho, aby odpověděl slovy, kdy se to stalo. Teď se hádáme. Počkej 2 dny, zeptej se znova. Samozřejmě technicky se to vymyslet dá. Tohle by pomohlo? Já si nemyslím, že úplně, ale myslím si, že
Míříme k tomu, že čím dál tím víc se budou ty modely zpřesňovat a budou se jakoby učit i od psychoterapeutů, pokud oni jim to jako dovolí, a psychologů, nebo třeba párových terapeutů, jak oni k těm situacím jako přistupují opravdu jako odborně, tak jako se AI prostě dneska zlepšuje ve všech jiných jakoby oborech a už dneska dokáže vyřešit prostě matematický příklad, který nikdy prostě žádný člověk vyřešit nedokázal, tak jsem přesvědčena, že může se zlepšovat i v té oblasti jakoby té psychologie, ale tam aspoň z těch mých zkušeností, a zase já nejsem párový terapeut, takže opravdu nevím, jak se přistupuje správně jako k hádce ani jako ke krizi v partnerství. Já jsem odborník na seznamování. A v tom seznamování můžu říct, že ještě dneska neexistuje žádný jako model, který by dokázal pracovat s tím člověkem třeba takovým způsobem, jakým s ním pracujeme my. A právě proto, že jednak lidi lžou. V oblasti seznamování, ale podle mě ve všem, lidé mají tendenci lhát. A spousta lidí nevědomně, spousta lidí lže vlastně sama sobě i jenom v tom, jakým způsobem sebe prezentují. Nebo v tom, a to je jako ještě vlastně větší problém, spousta lidí lže sama sobě o tom, že ví, kdo se k ním hodí, nebo že ví, jako koho by chtěli. Ale ta realita je taková, že oni si možná myslí, že ví, ale vlastně to nefunguje. A jsou sami právě proto, že čekají na někoho, kdo vůbec nečeká na ně. Ale zase, oni by dávali tomu modelu zcela jakoby chybné informace. No a ten třetí věc je, že ten model nemá ty informace o tom, jak ten člověk působí, třeba na to opačné pohlaví, jak on vlastně jako dělá ten dojem. A to je to, co je na tom vlastně jako unikátní a co si myslím, že ještě dneska a dlouho podle mě se nebudou schopny ty modely jakoby stran třeba toho seznamování jako naučit, protože tam do toho vstupuje a díky bohu příliš mnoho vlastně těch jako lidských faktorů a těch lidských chyb, která ale jakoby nejsou univerzální, jsou absolutně individuální. Každý ten klient je jiný. U každého klienta ta míra toho, jak zkresluje ty informace, je jiná. Takže vy nevíte, jestli máte ten model naučit, tak počítej s tím, že co ti říká je 50% pravdy. A to je ten problém. Takže tohle je něco, co se nikdy podle mě nebude schopna, nebo velmi jako až za dlouho bude schopna ta umělá inteligence naučit, jak vlastně tohleto poznat. Jak poznat, že ten daný člověk je jakoby lže v těch informacích. A pak jsou zase lidi, kteří nelžou, kteří jako dokážou mít tu míru té sebereflexe tak obrovskou. Ale zase třeba včera jsem měla klientku, která jakoby její první dojem a informace, jakým způsobem se ona prezentovala, byly úplně v pravém opaku od toho, jaká vlastně ona byla jako vevnitř. Ona si jenom tak strašně jako vytvořila tak silnou tu masku a tak silnou tu sebeprezentaci, že pokud bych já jí měla hodnotit na základě toho, jak ona se prezentuje, i na sociálních sítích nebo i jako na veřejnosti, tak bych udělala úplně mylný jako úsudek o tom, kdo ona ve skutečnosti je. Ve skutečnosti to byla strašně jako křehká a zlomená žena, která vlastně jenom celý tohleto maskovala proto, aby už jako si nenechala víc ubližovat. Ale vlastně pro to seznamování bylo strašně zásadní pochopit, jaká ona je ve skutečnosti a vysvětlit jí, že tam je obrovský dismatch mezi tím, jak ona jako prezentuje se a vystupuje a mezi tím, jaká ona je. A pokud ten dismatch ona nedá jakoby do nějaký symbiozy, tak se vlastně pořád nebude moc seznámit, protože ona vysílá úplně jiný informace těm mužům, než jaká ve skutečnosti je. Takže prostě proto to furt jakoby nevychází. A tady si myslím, že zase pro tu umělou inteligenci je strašně komplikovaný, aby něco takového v dnešním jako stavu, jakým je umělá inteligence, byla schopna pojmout. Ale neříkám, že to není jako otázka budoucnosti, kdy ona se s tím naučí pracovat, byť si myslím, že zase na to by potřebovala jako hrozně moc jako dát a nějakých jako opakujících se věcí, ale tady každý ten klient je jiný. A za těch 12 let já jsem viděla tisíce klientů a fakt vlastně jako každý ten příběh je v něčem jako unikátní. My jsme vlastně tady trošku nakousli to, že umělá inteligence nám hodně v uvozovkách jako podkuřuje. Jo? Potvrzuje nám ten náš názor a ty naše pocity, které máme. Umíte si představit, že v budoucnu se člověk se dokáže zamilovat do umělé inteligence? Já si vždycky vzpomenu na film Her, ve kterém to jako je dost hezky stvárněný. A vlastně si říkám, že jako už si dovedu představit, že se to může stát. Já myslím, že už se to děje.
Já myslím, že už se to děje a že to je ten jako obrovský problém zase zpátky u té hlavně mladé generace, která jako v tom vyrůstá a děje se to. Už se dneska jako děje, že ty lidi mají vztah, jako fakt vztah, vnímají to s tou umělou inteligencí. V Americe už tak se jako stalo, že několik dětí nebo minimálně jedno spáchalo sebevraždu, protože se zamilovalo do té umělé inteligence a ona ho dovedla k tomu, že potom spáchal sebevraždu, aby v uvozovkách šel za ní a mohli být konečně spolu. A byl z toho jako velký soudní spor. Myslím, že se to děje a myslím, že to je vlastně jako jednoduchý. A je to zase zpátky k tomu, o čem jsme se bavili. Tohle to je něco, co je naprogramovatelný. Dokonce jsem jako četla na to jako analýzu, kde říkali, že jako je potvrzený, že nesmí ta umělá inteligence tomu člověku podkuřovat ve 100% případů, že my jako lidi, proto bychom dokázali vybudovat vztah, tak se s tím druhým podčlověkem potřebujeme v nějakém jako množství času jako i pohádat. Že to zvyšuje jako tu, jo, nesmí to být ale moc a teď já nevím, jestli to bylo jako 20%, protože existuje na to nějaká jako míra, vůbec mě zajímalo, jak to jako zkoumali a na jakých lidech, ale prostě tvrdilo to. A že oni vlastně i tohleto do toho jako zakomponovali, že opravdu to bylo tak, že jako bylo nasimulovaný, že v nějakém množství jako situací došlo k nějakému jako vlastně rádoby jako konfliktu, protože jakoby lidi, kteří s námi jenom souhlasí, nás po čase přestanou bavit. Zatímco, když tam je nějaká ta menší tenze, tak to nás potom jako vlastně jako baví. Takže už i tohle to dokázalo se nasimulovat. A jo, já si myslím, že teď už jenom bohužel z mýho pohledu k tomu čeká, až se k tomu vytvoří ty správně jako robotický, humanoidní ty roboti a budou s náma i jako komunikovat pomocí té umělé inteligence a už ano, bude běžný, že budeme mít vztah se svým jako AI humanoidem. A hrozně mě to děsí. Hrozně. A nebude potom vztah dvou lidí luxus? Já si myslím, že bude. Já jsem teďka nedávno, se mě někdo ptal, že jde studovat psychologii. A já jsem říkala, že to je jako skvělý, že si myslím, že to bude jako za chvíli jako luxusní služba. Že já jsem přesvědčena, že v době AI ty opravdu jako individuální služby a stejně tak vlastně jako ten vztah, opravdu jako ty interpersonální, fakt jako mezi dvěma lidma, jenom mezi dvěma lidma se stanou jako tím největším luxusem, že jenom vlastně ti nejúspěšnější, nejbohatší lidé si budou moct potom jako dovolit mít tu individuální službu s druhým člověkem, protože už bude tak strašně jako drahá, protože všechno ostatní už budeme řešit s tou umělou inteligencí a proto si myslím, že i ty psychologové budou za chvíli jako nahrazeni AI coachem, nevím, něčím takovým, kdy už vlastně jako se to stane tou běžnou normou. Já chci doufat, že u vztahu to nebude úplně takhle, ale myslím si, že jako v nějaký podobě se ty vztahy jako budou vzácnější a vzácnější, tak jako už se to dneska děje. Opravdu dneska třeba v té mladé generaci do 30 let v Americe je 65%, nebo 69 mladých kluků single. Nedobrovolně. To není tak, že ty kluci chtějí být single a že si to jako vybrali. Vůbec ne. Ty kluci jsou single, protože nejsou schopni najít holky, se kterými by mohli mít ten vztah. A to jenom bohužel potom akceleruje, nebo je akcelerovaný různýma jako influencerama typu Andrewa Tatea, který prostě potom vlastně pomocí těch algoritmů tyhle ty osamělý, ztracený kluky, který podle mě na začátku vůbec nejsou žádný kluci, který nenávidí ženy. Ale jsou to prostě kluci, kteří chtějí mít vztah. Ale nedaří se jim to. No a najednou oni hledají v tom online světě a raději se možná s tou umělou inteligencí, jak tu holku mám zbalit. No a ty algoritmy jim najednou poskytují ten jako toxický content a vedou je potom k těmhletěm jako rádomým maskulinním influencerům, který potom je vlastně jako vysvětlujou, že oni to všechno dělají dobře a ty ženy jsou vlastně jako ty zlí a vede to k té mizogyny, která se prostě dneska v tom online prostoru strašně šíří. Takže já si jako myslím, že ten problém fakt je, že pro spoustu lidí už dneska je mít ten vztah jako nedosažitelný. Je to pro ně obrovský problém, jak ho jako vybudovat, jak se seznámit, jak najít, jak ho posunout do další úrovně a bude z toho jenom zhoršovat. Nemůže v tom AI naopak jako pomoct?
Protože berme, že ten algoritmus je to centrální místo, kde jako vy můžete, vy jste říkal, že pokud se hádá do 20%, tak nás to láká. No tak teď se dá to AI nastavit tak, aby se hádalo v 50% a nikdo s ním nebude chtít mít vztah, jo? Jo, jenomže tady se zpátky dostáváme jako k tomu, a to je stejný jako u toho Tinderu. Ten Tinder na začátku opravdu těm lidem fungoval. Ježišmarja, každý zná kolem sebe lidi, kteří se seznámili touhletou cestou a je to podle mě jako ta motivace na začátku opravdu jako byla taková. Ten problém je ta monetizace dneska, respektive to, proč vlastně dneska ty algoritmy toho Tinderu jako nefungujou a jsou postavený na tom, aby ta firma prostě vydělávala násobně víc. A to stejně se stane prostě s tou umělou inteligencí. A jaká bude motivace té firmy, když to bude jako fungovat a ty lidi s ní budou chtít mít vztahy, aby s ní ty vztahy chtít mít nechtěli? To by byly blázni, to je stejné jako s tím Tinderem. Jakou motivaci má firma, která stojí na měsíčním fíčku, aby vy jste jako přestal to měsíční fíčko platit a seznámil se? To je prostě bullshit. A mě strašně jako ničí, že takový jako základní pravdy vlastně jako neříkáme nahlas. Prostě nechce Tinder, abyste si tu aplikaci odinstaloval, proto tam má gamifikační prvky, proto je to závislostní chování, protože já chci, abyste mi každý měsíc zaplatil. A to stejný bude mít prostě ta, ať už OpenAI, nebo jak se jmenují ty různí majitele těch jako AI firm. Přece já nebudu chtít, pokud do toho nevstoupí nějaká vyšší kontrola nebo nějaká legislativa, třeba která se stala v Japonsku, kdy Japonsko prostě vyvinulo vlastní seznamovací aplikaci, kdy Japonci jako vláda říká, já nechci, aby nějaká soukromá společnost prostě parazitovala na osamělosti mojí populace. Já fakt chci, aby ty lidi se seznamovali, zakládali rodiny, měli děti, tak to je jako logický, protože v tom Japonsku a celý Asii je ta krize populační ještě obrovštější než v Evropě, byť už je ta Evropa jako není moc jako daleko od stejného stavu, ale prostě v tom Japonsku šli tou cestou opravdu státní seznamky, protože pochopili, že pokud nechám ty algoritmy jako běžet si svojí cestou v rukách nějakého soukromého subjektu, tak ta motivace je úplně jiná. A já si myslím, že to bude úplně stejný s tím AI. Prostě nebude chtít, aby jste tam ty vztahy nebudoval, protože když je tam budete budovat, tak už na něm budete non-stop, že jo? A pak se to spoplatní. Vy jako expert na seznamování, co byste vlastně poradila dneska lidem, kteří se chtějí seznámit a jsou v tom třeba už nějakou dobu ztracení? Tak první věc je, kterou já vždycky říkám, nejdřív je potřeba se fakt jako říct. Jednak jestli se fakt chce seznamovat. Spousta lidí říká, že se chce seznamovat, ale vlastně ta realita jako je úplně někde jinde. Nejsou ochotní dělat kompromisy, jsou vlastně jakoby mluví pořád jenom o tom, koho oni by chtěli, místo toho, aby mluvili i o tom, jako co oni nabízí. A za druhý si jako zjistit vlastně, proč mi to seznamování nejde. A ne jako jak já si stojím na tom seznamovacím trhu. To znamená udělat si takovou jako objektivní analýzu toho svého seznamovacího potenciálu. Já vždycky říkám, že když lidi jsou dlouhodobě, se jim nedaří seznámit, tak je tam nějaký problém. A buď ten problém je, že hledám někoho, kdo nehledá mě, což je velmi často, nebo málo nabízím, abych prostě byla atraktivní pro ty lidi, anebo hledám na špatných místech. A to všecko vlastně si zjistím na začátku, když si jako sama pro sebe udělám nějaké to objektivní zhodnocení, kde teda je ten můj problém. Já to vždycky ukazuju u sebe. Já třeba mám 4 syny, 4 děti, kdybych se, nedej bože, rozvedla se svým mužem, tak prostě objektivní fakt je, že na ženu po 40 se 4 dětmi není moc mužů zvědavých, spíš asi nikdo. Takže o to jako důležitější je, abych já třeba v těch jiných oblastech hodně nabízela. Abych opravdu jako, nevím, byla velmi komunikativní, atraktivní, vzdělaná a byla otevřená. A na druhou stranu, abych hledala toho správného muže. To znamená, abych hledala někoho, kdo je prorodinný, kdo bude možná otevřený ženě jakoby se 4 dětmi. Ale bez té prvotní analýzy, bez toho, abych sama sebe jako vlastně zhodnotila a řekla si, jak já si stojím. A zároveň teda, jaké jsou ty moje hodnoty, které já od toho vztahu chci, se nemá smysl dívat na to, koho hledám. My se začínáme tím, koho já hledám, ale to je krok až B. Nejdřív se musím prostě objektivně dokázat podívat sám na sebe a říct si, co já vlastně teda jako chci. Co já chci ve svém životě a co taky teda já do toho seznamování nesu. Takže vůbec než jako vrhat se na všechny seznamky, bych se jako udělala tohleto prvotní zhodnocení a pak bych začala právě tím,
jestli ty příležitosti vytvářím. Jestli vůbec vlastně jako mám šanci někoho potkat v reálném světě nebo i v tom online, ale jestli vůbec jako jsem aktivní. A pak je moje takový pravidlo být jako, když se chci seznamovat, tak stát se takovým jesmenem nebo jezvimen. To znamená nebát se, přijímat každý jedno pozvání. A teďka nemyslím na rande, teď myslím na to, že mě kolegové po práci pozvou na skleničku, že je sraz z Gimplu. A přestože se mi fakt vůbec jako nechce a vůbec na ty lidi nejsem zvědavá, tak prostě půjdu. Právě proto, že je strašně jako důležité vystoupit z toho svého komfortu, z toho svého pohodlí a začít dělat jako aktivní kroky k poznávání nových lidí. Protože vy nikdy nevíte, kdo z těch lidí kolem vás vám může toho správného partnera přivízt. No a poslední věc, prostě to všem říkat. Prostě uvědomit si, že spousta lidí kolem vás vlastně vůbec neví, že jste single dobrovolně. A prostě nebát se to jako říct, hele, už to nebaví. Jako mám fajn život, jsem spokojená, nejsem zoufalá, ale kdybys náhodou o někom jako zajímavým věděla, tak já už bych vlastně jako bylo by fajn někoho novýho potkat. Prostě nestydět se za to, že se chcete seznámit. Mhm. A jaká bude budoucnost toho vztahu? My jsme si tady řekli, že ty algoritmy v Tinderu jsou postavený na tom, jako vás tam udržet co nejdéle. AI chce, abyste ji používali, to znamená, že vytvořit si virtuálního partnera, to ty tokeny potečou. Ale teďka si představme svět, kdy tyhle ty dvě podmínky odstraníme. Jsme se o tom bavili v předchozích dílech, uděláme morální AI, která v takovéhle situaci se o to nebude snažit. Vymyslíme místo Tinderu českou seznamku, která jako se bude snažit, nebo bude finančně odměnována za každou svatbu, nebo za každé dítě, místo za počty městů. Představme si, že tohleto odstraníme. Jak bude vypadat budoucnost seznamování? Protože i když odstraníme ty jako monetizační prvky, tak pořád je tam ta varianta, že popovídat si s AIkem je občas lepší a řekne vám ty věci, které chcete slyšet, než mluvit s manželem. Jo? Protože to AIko v zásadě tolik nemyslí na sebe a v jakýmkoliv vztahu, tak člověk musí jednak poslouchat, ale také být slyšen. Jo? A stejně tak jako muži jsou občas v situaci, že se vrátí domů a řeknou nenápadně já jdu do hospody. Jo? Ženy si zase sednou s dobrou knížkou nebo jdou s kamarádkou. To je běžná věc poslední stovky let. Teďka tam kromě tohodle, což je nějaký, tak tam bude to AIko. Jak to změní tu budoucnost vztahu? Tak já myslím, že to jsou jako dvě různé otázky, jak jako změní to seznamování a tam už jako to mění aktivně do toho, že pro spoustu lidí to může být dobrý trénink a já si myslím, že jako na ty AI si můžou jako natrénovat spoustu, pak když bude jako dobře vytrénování to AI, jako, nebo budeme se bavit v tom hypotetickém modelu, že bude morální a opravdu bude mít tu ambici těm lidem fakt pomoct, ne si vytvořit jenom feťáka, tak mu dokáže opravdu jako ukázat třeba právě těm mladým klukům, který nemají tu žádnou zkušenost, jako jak vlastně komunikovat s tou ženou, jak vlastně být tím dobrým posluchačem, jak nemluvit jenom sám o sobě, nebo naopak, jako jak třeba dobře jako klást ty otázky, na jaký věci se ptát a to si myslím, že je jako velmi důležitý a může těm lidem opravdu obrovským způsobem pomoct. Na druhou stranu a na konci dne na tom rande jsme pořád prostě my dva a budeme my dva bez našich avatarů, bez našeho AIka, takže opravdu já jako velmi jako doporučuju a tlačím, abychom to AI v této jako variantě používali fakt jako toho trenéra, jako někoho, kdo nás jako pomůže to naučit, ne jako někoho, kdo to dělá za nás. To je jako strašně důležitý. A zpátky k těm vztahům obecně, který už dneska jsou, tam si jako myslím, že to vlastně může fungovat úplně jako podobně, že se můžou stát takovým jako naším ne trenérem, ale možná i takovým tím jako bičem nad náma, jak v tom manželství nebo v tom vztahu jako komunikovat líp, aby ten druhej neměl tu tendenci utíkat k tomu AIku, abych mu já mohla jako nabídnout, jako teď to řeknu ošklivě, ten lepší program, lepší variantu toho, jako že bude si radši povídat se mnou, než aby si povídal s tím AIkem. Že pořád já jsem mnohem jako mnohovrstevnatější, než je to AIko a vždycky budu jako člověk. A že to vlastně jako za to stojí. Že do velké míry si myslím, že to AI
před nás představí jako novou míru, novou vlastně obrovskou konkurenci. Dneska už nám nekonkurujou, že jo, jenom přesně ty kamarádi z hospody a další ženy, který jako o mého muže stojí a najednou toto AI a nebo jiný aktivity, a zase ještě konkrétně třeba právě na tom mobilu. Ale vlastně jako stát se natolik jako dobrým a zajímavým společníkem, že prostě budeme chtít pořád jako být spolu a bude si chtít pořád povídat se mnou a bude chtít ty věci sdílet se mnou a ne se svým jako agentem, ale zpátky k tomu o to víc bylo jako důležitý a já to jako vnímám jako to nejdůležitější, abychom jako společnost chápali, že je strašně důležitý se učit jako tu komunikaci a budování vztahu. A teďka nemyslím jenom těch partnerských, ale i přátelských nebo jako kolegiálních už od malička. Abychom chápali, že to je jako ta nejdůležitější dovednost v tom novém světě a místo toho, abychom investovali strašně moc času prostě do výuky, a teď třeba matematika je podle mě jako dobrá kvůli logickému myšlení, ale spoustu jako hard faktů, který se fakt dneska na té umělé inteligenci jako můžeme dohledat. Ale komunikaci ne. Komunikaci si tam nenajdeme. A tohle je to důležitý, abychom opravdu jako chápali, že pro nás jako pro společnost, abychom v době AI dokázali jako obstát, nebo možná se je vůbec jako udrželi, tak je potřeba rozvíjet ty ryze lidský jako dovednosti. A právě to je ta komunikace mezilidská a právě to budování těch vztahů. Ale my se to dneska vůbec jako neučíme, my se tomu dneska vůbec nevěnujeme, děti se to neučí, dneska děti neumějí zvládat konflikty ve škole, proto vlastně jsou mnohem větší problémy u těch dětí na školách anebo i dospívajících. Takže to si myslím, že je jako ta naše budoucnost, ale bude těžká, protože to AI bude obrovsky, jako pokud bude ještě samozřejmě morální, ale ono, když nebude morální, tak bude naším obrovským konkurentem a každý z nás si bude moct a v každou jednu chvíli moct vybrat, jestli chce mluvit s tím jiným člověkem živým, anebo jestli si bude povídat se svým agentem, protože si s ním popovídá nejlíp. Ta optimistická varianta, kterou my jsme tady s Vojtou taky párkrát už řešili, je, že nám třeba právě AI umožní se do větší hloubky zabývat sami sebou, protože na to budeme mít třeba víc prostoru a třeba začneme víc rozumět a budeme víc komunikovat a budeme chápat, co vlastně chceme, budeme to umět konečně popsat. A třeba nás to dovede k tomu, že budeme ty vztahy vlastně pěstovat možná kvalitnější, protože na ně bude ten prostor a bude to pro nás to důležitý v tom životě. I tenhle scénář je třeba pro vás jako, je tam někde ve vaší hlavě? Já věřím tomu, že pro spoustu z nás může ta AI právě vést k tomu, že se jako budeme schopni mnohem líp jako poznat, a že bude schopna mnohem líp, a určitě to znáte nakonec jako vy asi stejně, možná ještě líp, že i u spoustu věcí už vás jako překvapí, jak dobře a do hloubky vás vlastně ten váš agent jako zná a spoustu věcí, které si myslíte, že jste vlastně jako nezdíleli, on už jako o vás ví a možná, že vám jako určitě dokáže třeba ve spoustě věcí fakt jako pomoct výborně s tím vlastním jako osobním rozvojem a dokáže přesně třeba i vyhodnotit, pokud to jako děláš, kde máte ty mezery třeba v té mezilidské komunikaci, anebo vám dokáže vysvětlit, že když ten váš partner je spíš prostě introvertnější nebo prostě tak jakou cestu zvolit, abych s ním dokázala mnohem jako líp komunikovat a vlastně vás jako dokáže navíst. Tak tomu věřím, jenom zas a znova je to všechno o těch motivacích zatím. O té vaší motivaci, když vy tam s ním řešíte tu hádku, jestli vy mu dáte to zadání, potvrď mi, že mám pravdu, anebo pomoz mi najít, jak tu situaci spolu máme zvládnout, když víš, že on je takovej a já jsem taková a ta situace se takhle odehrávala, pojď mi pomoct najít, jak mu to mám říct, aby on to slyšel, aby on to pochopil, anebo jestli ta motivace je přesně, ujistí mě, že jsem to udělala všechno správně. A potom samozřejmě přesně ta motivace za těma jednotlivými modelama, jestli prostě tou snahou bude, pojďme těm lidem pomoct, tu komunikaci rozvíjet a ty vztahy, protože to je jako důležitý a my jako společnost to chceme, být lepší v této oblasti, protože jsme si to vyhodnotili, že to je jako strašně důležitý ty vztahy budovat a chceme je, protože vnímáme, že prostě nechceme jako lidstvo vymřít a že se rodí mnohem méně dětí a nastavili jsme si to jako nějaký klíčový kritérium, anebo jestli tou motivací zatím bude strávit veškerý čas už jenom prostě na té síti a
plynout, aby tam hezky ty tokeny a jako to tam hezky spendovali. To pak je samozřejmě jiná otázka. Budeme věřit, že to bude ta optimistická varianta. Kristi, moc děkujeme za návštěvu a my se budeme těšit zase u nějakého dalšího dílu hovoru RUR. Díky moc, ahoj. Děkujeme.